pozvání na dnešní mimořádné jednání zastupitelstva města, které je mimo ten běžný plán, který jsme schválili na konci loňského roku. Máme na programu poměrně málo bodů, scházíme se zejména kvůli tomu bodu číslo 4, kterým je pořízení cisternové automobilové stříkačky pro naši jednotku dobrovolných hasičů. Nicméně, abychom dostali všem základním úkonům zadost, tak musím konstatovat, že teda zastupitelstvo bylo řádně svoláno, nikdo k předchozímu jednání, k zápisu z předchozího jednání nepodal připomínky v termínu, takže zápis z minulého zastupitelstva je přijatý. Je nás nadpoloviční většina, to znamená, zastupitelstvo je usnášení schopné, v tuto chvíli je nás 13 přítomných, 11 je přihlášených. Já se přihlašuji. Tak, dobře, tak zatím 11, nicméně i to je nadpoloviční většina. Omluven je pan inženýr Bartoš, Tomáš Lisý je někde na cestě, za chvilku by měl dorazit, takže je zatím také omluven. Tak, víme, že zastupitelstvo je veřejné, to znamená, veškeré záznamy, které se zde učiní, podléhají veřejnému přístupu, nicméně pověřené pro GDPR, kontakty na ně naleznete na webu města, kdybyste potřebovali něco z hlediska GDPR řešit. Veřejnost se může na jednání zastupitelstva vyjadřovat, když jí bude udělena možnost, nicméně nebráníme tomu, ale až poté, co se vyjádří zastupitelé. Tak, tímto můžeme přistoupit k zahájení jednání. Záznam dnešního jednání bude opět veden v aplikaci usnesení CZ, skrz kterou budete rovněž hlasovat. Někdo skrz počítač, někdo skrz tlačítka, jak tomu vyhovuje. Zapisovatelkou dnešního jednání bude Milada Charvátová a tímto tedy zahájíme dnešní jednání. Prvním bodem bude volba pracovních komisí, to znamená, měli prosím postup. Prosím o vaše návrhy do návrhové a mandátové komise. Prosím nejprve návrhovou komisi. Do návrhové komise navrhujeme Lukáše Reichla. Ano. Dobrý den a volám se za zdržení. Já doplňuji národovou komisi o Honzu Menčíka a prosím o návrhy do mandátové. Pardon. Navrhujeme ověřovatelské pozice pana Kyselicu. A Ilonu Ptáčkovou. Klasika. Ověřená dvojice. Tak, prosím, abyste hlasovali. Ptáčková a Milan Kyselica a návrhová. Tak, prosím, hlasovat. Vybito. Ne, tak. Ano. Už. Dobrý. Tak, složení komisí bylo přijato. Postoupíme teda ke schválení programu dnešního jednání. Bod číslo 2. Tak já zatím přečtu program jednání, tak jak jste ho měli na pozvánce. Prvním bodem volba pracovních komisí, které už jsme probrali. Druhý bod je schválení programu jednání. Třetí zpráva finančního výboru. Čtvrtý pořízení cisternové automobilové stříkačky. A pátým bodem je bod různé. Tak, když se to měli podaří. Ukončit hlasování.
Tak už, dobrý bod. Tak, prosím, zda souhlasíte, aby zastupitelstvo schválilo návrh programu jednání podle zveřejněné pozvánky. Prosím, hlasujte. Až se to rozeběhne. Dobrý. Tak. Tak, jako zelené, červené, oranžové tlačítko. Zelené. Asi musíte měřit na něco, protože to vypadá jako televize, ale nevím, na co se má měřit. Ale už to prošlo. Dobrý, program dnešního jednání jsme schválili. Jenom podotýkám, že je nás přítomných již 14, stále nadpoloviční většina. Tak, milí, poprosím posunout se k třetímu bodu, kterým je zpráva finančního výboru, a poprosím předsedu Lukáše Kučeru, aby bod komentoval. Hezký večer. Tak myslím, že je rovněž na programu jeden bod jednání. Překvapivě bylo to pořízení hasičské stříkačky. Hostem byl teda mimo jiné Zamenčík, který si podal bližší informace později. Cena investice je 11 milionů, z toho téměř polovina 5 milionů je z dotace. Náklad pro město činí 6 milionů. Je možno tam promítnout ten Excel? Excel. Asi možná nejprávnější. Asi nejdůležitější je ten poslední řádek, kdy se ke konci roku jde vidět, že ta rezerva je dostatečně velká, aby 6 milionů město zvládlo. Protože Honza o tom ještě bude mluvit, ale ta investice asi bude až někdy během příštího roku, nebude to tak rychle. Takže návrh, schválili jsme usnesení, které znělo, přečtu. Finanční výbor doporučuje zastupitelstvu města souhlasit s uzavřením kupní smlouvy s dodavatelem THT Polička SRO na dodávku cisternové automobilové stříkačky pro SDH Lipčice nad Vltavou v částce 10,998 milionů Kč. Všichni byli pravda. Takže Máte někdo dotazy? No. jinak teda většina dotazů byla spíše technického rázu, o provozu stříkačky, což bude asi i v dalším bodu jednání. Tak, Jirka se hlásí. No, Už. Jenom dotaz bylo tady zmíněno, že polovička je z dotace. Já jsem viděl, že tam bylo na více dotací rozhozený, jestli už jsou všechny příkladně schválený. Jo, je to tak, že je to financovaný městem, Středočeským krajem a Hasičským záchranným sborem, potažmo teda ministerstvem vnitra. 1 milion od kraje máme schválený, na to máme již rozhodnutí, a na tu dotaci od Hasičského záchranného sboru, respektive ministerstva vnitra, tam je to trošku obráceně. Tam to rozhodnutí bude až poté, co schválíme tu skupní smlouvu. Ještě jsem to ověřovala opravdu na generálním ředitelství. Prostě je to trošku na ruby, než jsme zvyklí, ale rozhodnutí bude až poté, co se schválí ta kupní smlouva a podepíše. Potom se podává žádost o registraci a vydává se rozhodnutí. Nicméně v tom systému, tak jak je tam potom v tom dalším bodě v příloze, jsem myslela, že to budu vysvětlovat tam, tak jsme mezi 130 obcemi, které mají překlepnutou alokaci, ty 4 miliony spoluúčasti jako dofinancování od Hasičského záchranného sboru, a my jsme na 54. místě, takže máme tu alokaci jistou. Jo. Ale to rozhodnutí fakticky teďka nemáme, protože ten systém mají takhle nastavený.
Nedá se s tím nic jiného dělat. Tak. Je to divný, to chápu tu otázku, ověřovala jsem to, ale fakt je to takhle. Můžu vám potom poslat ještě odkaz na ty webové stránky, kde to mají všechno popsané. Prostě několik let už to takhle jako funguje a probíhá. No. Je to na rovně. Děkuji. Tak. Ještě nějaké dotazy? Tak, přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města bere zápis z jednání finančního výboru ze dne 11.11.2024 na vědomí. Prosím, hlasujte. Děkuji. Usnesení bylo přijato a můžeme tedy přistoupit k hlavnímu bodu dnešního jednání, kterým je projednání teda té vlastní smlouvy a nákupu toho vozidla. Tak já teda jsem myslela, že na začátku vysvětlím, jak je princip té dotace, to jsme si tady že můžu rovnou udělit slovo asi Honzovi, aby vysvětlil teda, proč je potřeba to auto koupit, jak to bude probíhat, co všechno, jaký bude vybavení a tak dále. I ta technikálie, jak to bude dlouho trvat a proč to tak dlouho trvá, než to auto bude mít. Děkuju, tak já bych asi nejdřív uvedl teda nějakou aktuální situaci, jak to tady máme, takže jednotka sboru hasičů Lipčice nad Vltavou, což je vlastně jakoby individuální organizace, prostě je to část města, tak v současné době disponujeme 2 cisternovými automobilovými stříkačkami, kterým oběma je přibližně 40 let, liší se o 3,5 roku. Když vypadají, že jsou o generaci jinde, tak jsou vlastně ze stejné doby. Přičemž obě město dostalo převodem jedno dostalo před 12 lety a to druhý popravdě už nevím, to starší, nebo jako co máme déle. Převodem od HZS, vlastně v té době, když oni už ty auta vyřazovali, tak se to převádělo na ty dobrovolné jednotky, které s tím ještě můžou chvilku nějakou dobu operovat. V současné době máme vlastně pojízdní jenom to jedno auto, to druhý v zimě nemůže jezdit, protože má nevyhovující pneumatiky a ta investice do těch pneumatik by převyšovala významně jako cenu toho vozidla. Stejně už je tak morálně zastaralý, že ho máme jenom jako zálohu, kdyby se nám to hlavní, ta Liaska, kterou jste asi všichni viděli někdy, rozbila, což se nám bohužel občas stane, protože je to prostě 40 let starý auto, který leč nemá zase až tolik, ne, je to nějakých 40 000 kilometrů, tak samozřejmě ten provoz tomu autu nedělá úplně dobře a když se snažíme ho udržovat, máme ve sboru i automechanika, jezdíme i jako do, ne originálních, ale do prostě servisu na nákladní vozy, tak je to stále těžší a těžší. A taky nákladnější a nákladnější. V posledních letech jsme měli každý rok v průměru náklady na opravy kolem 100 000 a to prostě i za tu cenu, jakože opravdu staráme se o to auto, právíme na tom nějaké hodiny, tak už se několikrát stalo, že prostě nestartovalo, nejelo nebo chcíplo. A to už vůbec nemluvím o tom, že když někam s tím jedeme, tak za náma to vypadá, že hoří taky, protože kouří víc než ten požár, na který jedeme, když to přeženu. Tudíž, a je samozřejmě morálně zastaralý, vůbec nechci mluvit o nějakých bezpečnostních prvcích, které tam vůbec jako nejsou v tom autě. Když jsme zvažovali, vlastně bychom chtěli nějak inovovat to auto, tak je vlastně několik možností, kterými se dá vydat a některé obce i v okolí vydají. První varianta je zkusit koupit nějaký starší auto, zhruba 8-12 let starý, dát ho na repasy, dovybavit ho a pak ho dál používat. Některé obce v okolí šly touhle cestou. Další varianta je koupit si auto čistě za svý. Tam máte výhodu, pak potom budu mluvit dále, že si můžete to auto zvolit, jaký chcete od dodavatele, kterého chcete. A ve výsledku ta pořizovací cena bývá o 10 až 30% levnější. To třeba použili teďka minulý rok Kralupy, kdy nakoupili 2 sborům, co mají nové auta.
No a ta třetí, současných posledních pár let nejvyužívanější cesta je z té dotace od Ministerstva vnitra, která vlastně uzavírá s centrálním zadavatelem po výběrovém řízení vždycky rámcové smlouvy na přesně stanovený a otypovaný vozidla, který pak vypíše ty dotace, ty obce se do toho hlásí a vždycky vyberou nějaký počet, kolik je tam prostě v tom rozpočtu tu dotaci peněz těch obcí, do kterých se dostane a ty si pak můžou to auto podle té smlouvy a podle těch technických specifikací, které jsou jasně dané, pořídit a samozřejmě doplatit zbytek. My jsme nenašli popravdě jako žádný rozumný auto, který bychom mohli koupit na tu repasy, a ani jsme si tím úplně nechtěli vydávat, aby si Lipčice pořídili sami auto, který by možná se dalo pořídit za 9 milionů, možná 9,5 milionů, tak to nám přišlo taky trošku na Lipčice moc, takže jsme samozřejmě žádali o tu dotaci. V té dotaci většinou musíte strávit pár let, takže teďka to bylo několikátý rok, co jsme byli v tom pořadníku, díky tomu jsme se posouvali nahoru a proto vlastně tady ta dotace, kterou jsme podávali v roce 2023, na to, aby nám letošní rok byla poskytnuta, tak jsme uspěli a skončili jsme teda na 54. místě z nějakých 150 žadatelů. Mělo by se teoreticky dostat na 130 obcí tento rok, minulý roky to většinou bylo méně. A tam je ta dotace teda 4 miliony od Ministerstva vnitra s tím, že Středočeský kraj dlouhodobě kofinancuje právě ty nákupy tím, že přispívá 1 milion korun, takže to se nám taky podařilo získat, takže dotaci na to máme 5 milionů. A pak je tam to vlastní auto, který teda si pořizujeme od toho dodavatele THT Polička, který vyhrál v tom výběrovém řízení. My teda chceme pořizovat cisternu CAS 30 6x6. Je to teda, teďka abych vám to vysvětlil, tak máme cisterny CAS 20 a 25. To udává to číslo nějaký výkon čerpadla. Máme obě cisterny s velkou kabinou, tedy pro plné družstvo hasičů 1+5, aby tam bylo 6 osob. A naše auta teďka mají 2,5 kubíku vody a to starší, který teda už z něj nesmí jezdit 3,5 kubíku vody. Můžu, pane Menčík, no, určitě. Když se teďka bavíte o těch technických specifikacích, to auto je dlouhé 10 metrů? Je 9,460 dlouhý s tím navijákem vepředu 10 metrů a 10 Prověřovali jste všude v Lipčicích, jestli se to auto dostane? Napadla na to už dotaz i na finančním výboru. Samozřejmě je to delší, naše auto současný má 7,4 metrů, takže je to skoro o 2,5 metru, no více jak o 2,5 metru delší auto. Prověřovali jsme to, zkoušeli jsme si za naši Eliasku dát násadu od koštěte, která simulovala délku a projížděli jsme některé ulice. Neprojížděli jsme samozřejmě celé Lipčice a ano, ten pohyb s tím vozidlem bude náročnější, vyhnout se, jde primárně ani ne tak o šířku, ty auta jsou stejně široký, to nový auto je dokonce nižší, ale samozřejmě vyhnout se v uličkách, kde potřebujete udělat zatáčku do pravého úhlu, je náročnější. Myslíme si, že projedeme všude, ale někde to bude znamenat prostě si couvnout, popojet si couvnout přes chodník. Jo? Je to komplikace, ale to auto, který pořizujeme, vlastně vychází z toho, co nám bylo doporučeno od HZS, protože se oni mají existují požární poplachové plány a chtějí nějaké pokrytí. A vlastně v naší obci by se jim hodila velká cisterna, která má teda 8,5 kubíku vody, což je více jak dvojnásobek toho, co máme teďka, vlastně trojnásobek. Takže z toho jsme vycházeli, proč jsme vybrali tady to vozidlo. Ještě byly v té dotační výzvě 2 jiné varianty, byla to CAS 20, která je jako menší, má méně vody, a pak naopak ještě větší cisterna, která má 9 kubíků vody, menší kabinu. Takže proto to je dobrá otázka, nebude to jednoduchý, budeme se s tím muset naučit a zatáčet a popravdě i třeba na Saharu je problém zajet i teďka se současným autem. Nicméně vlastně na většinu zásahů, kam jezdíme, tak jezdí i profesionální jednotka z Rostok nebo z Kralup, podle toho, který jsou volný.
a ty jezdí taky vlastně 2 cisternama jako v základním nastavení a ta druhá cisterna je vlastně stejně dlouhá. Jo, taky dojedou. Taky s tím mají problém, občas se někde vyhnout, ale je to prostě jako nějaký boj. Tak, abych se vybral. Takže pak se dostáváme teda k tomu vozidlu, který jsme si namodelovali. Já nevím, jestli jsme posílali podklady tu specifikaci toho vozidla. To je součástí té smlouvy. Je součástí té smlouvy, no. Jo. Tam je to popsané. Tak vlastně nakupujeme takhle. V té smlouvě rámcové je vlastně přesně daný, co to vozidlo musí mít, vlastně jako specifikovaný do detailu. My si můžeme vybrat jenom nějaké opce, které můžeme chtít nebo nechtít. Plus je součástí toho i pořízení povinného vybavení v tom vozidle, kde si můžeme vybrat, jestli to chceme dodat od dodavatele, anebo si to dodáme sami. Takže my jsme samozřejmě zvažovali to vybavení, které teďka máme, který je použitelný a dává to smysl přesunout do nového vozidla. Velkou část věcí vlastně využijeme z toho, co máme. Část věcí se bude kupovat nový z toho vybavení, takže myslím, že tam bylo, teďka se nechci plíst, ale je to zhruba 500 000, jestli se To příslušenství je to příslušenství je 500 000 z toho vozidla a pak vlastně, co jsem ještě neřekl, že vlastně na začátku, tak tam byla ta maximální cena 12 900 000 toho vozidla. My jsme nakonec i po konzultacích s a byli jsme se podívat i u toho dodavatele té polička a i generální ředitelství pro nás udělalo nějaký seminář, kde jsme probírali ty jednotlivé opce, tak jsme vlastně omezili některé možnosti, jako, já nevím, ředitelná zadní náprava, nebo automatická převodovka, nebo lafetová proudnice na střeše, aby jsme tu cenu snížili a tím jsme se dostali teda na tu celkovou hezkou baťovskou cenu 10 997 994 korun a 92 haléřů, která je teda celková cena, která se odečte těch 5 milionů z těch dotací. To auto samozřejmě bude nové, ještě není vyrobené, ještě žádné vlastně takový auto ani není, takže ani vám nedokážu ukázat fotku, které se budou dodávat. A co je důležité, že přijde až za 16 měsíců, protože dodavatel je Tatra a Tatra bohužel nestíhá dodávat podvozky, takže se na to čeká. Je to přesně tak, že jakmile zastupitelstvo teda schválí a paní starostka podepíše smlouvu a tu smlouvu zveřejníme v registru smluv, tak od té doby běží dodavateli 16 měsíců na dodání toho vozidla a oni rovnou přiznávají, že těch 16 měsíců využijou plus minus jako pár dní, protože prostě musí čekat. To teda té polička dokáže, jakmile ten podvozek má, tak dokáže to auto dodat za 30 dnů, ale prostě ty podvozky dostanou až příští rok. Jo, takže my to auto můžeme čekat na začátku roku 2026, únor, březen, něco takového. Přesně nevědí. Takže ještě je před náma nějaký rok, u těch 16 měsíců čekání. To auto bude teda nový, bude samozřejmě se zárukou. V té ceně už jsou veškeré garanční prohlídky a servisy. To se myslím ptal pan Penížek na finančním výboru, tak tam se vám možná méně říkal, že tam nějaký budou. A pak jsem se podíval ty smlouvy a vlastně ty garanční a servisní prohlídky po dobu záruky jsou už v té ceně, takže tam za to hradit nic nebudeme. Nicméně zase nám bylo doporučeno, aby jsme, vzhledem k tomu, že to auto za skoro 11 milionů pořídili havarijní ručení, v případě, aby se s tím něco stalo. A od jiných obcí, které už pořídili třeba ty auta v minulých letech, tak máme informaci, že to havarijní pojištění je kolem 100 000 ročně. Je to docela velká. Je to samozřejmě jako nemusíme, ale takhle drahý auta možná jako to dává smysl. Takže jenom chci říct, že jako samozřejmě i po pořízení nového auta to není tak, že to auto jezdí zadarmo už jako na furt, jo? Tam budou nějaké náklady s tím spojený. My si myslíme, že ta cisterna s náma bude nějakých 12-15 let. Doufáme, že poté se zintenzivní ta rychlost té obnovy toho vozového parku, aby jsme zase nejezdili tím autem 40 let, protože přece jenom ta doba jde nějak dopředu. Díky tomu, že to je auto moderní, opravdu se vším vybavením,
co teďka jako se dává, včetně různých bezpečnostních systémů, tak by nám tady tu dobu mohlo vydržet nebo mělo vydržet, takže ta investice se jako rozpočítá na nějaký roky. A co je ještě důležitý teda, že, jak už říkal Lukáš, my budeme platit tu kupní cenu až při dodání vozu, normálně na fakturu, to znamená až v roce 2026. Zatím tam jsou s tím náklady přesný jako nula, jo? Ani tam není žádná záloha, je tam jenom ta smlouva. A já možná dám spíš prostor pro otázky, protože nevím, jak dlouho vás tady mám nudit dalším něčem technických detailů. Lukáši, Já jsem se ptal na tu délku, to mě zajímalo. A další je tam pan Pinděk. Já bych se chtěl zeptat jednak, kolik vlastně výjezdů s tou cisternou bylo v letošním, loňském, třeba předloňském roce, vlastně ani nevím, jestli existují nějaké výroční zprávy, a vím, že v té době jsme po vás chtěli po hasičích, nevím, jestli je to vlastně nastavení v současné době. Kolik je teda takovýchhle výjezdů, kolikrát se vám vlastně podaří, nepodaří se teda sejít, aby ten výjezd proběhl, a v kolika těch případech vlastně nestačila ta kapacita té menší cisterny, která teda veze ty 3 kubíky, jo, a je potřeba těch 8 kubíků vody. Tak v letošním roce zatím máme 31 výjezdů, přičemž výroční zprávy samozřejmě děláme, jsou i dostupné u nás na webu, nevím, jestli jsou na webu města, to teda nevím, ale u hasičů tady máme, můžu je poslat. Většina, typický rok máme nějakých 25 až 30 výjezdů, takže letošní rok je zase nějaký drobný nárůst. Očekáváme, že až budeme mít tady tu novou cisternu, tak častěji budeme využívány i na zásahy mimo katastr obce Lipčic, takže počítáme nárůst nějakých 35-40 výjezdů ročně. Z toho letošní rok se nám naštěstí nestalo ani jednou, že bychom nebyli schopni vyjet na výjezd kvůli tomu, že nám ta technika selže. V minulém roce to bylo 2krát, před minulém roce asi 3krát, bylo to horší. Takže se vždycky sejdete? Takhle, v letošním roce jsme se nesešli jednou, jsme nebyli schopni. Jak jste byli schopni se to? Kolik vás to vlastně teda je v té zásahové jednotce? V zásahové jednotce je nás teďka 16, s tím, že bohužel věkový průměr je stále horší a horší, takže někteří už nejezdí tak často, reálně většinou jezdíme, se nás sejde těch 4-6, což je teda ten požadovaný počet. Takže to vlastně stačí teda. My musíme vyjet správně, jako 1+5 je plné družstvo, snížené je 1+3, vždycky je strojní plus 3 hasiči, takže ty 4 se stýkáme mezi 4 a 6. Jednou se nám stalo, že nás bylo 11, ale to byl výjimka, protože jsme se chystali zrovna na stavění protipožárních stěn na zrovna spadnou stromu. No. Tak, teď nevím, jestli jsem... Tak, kolikrát jste vlastně teda potřebovali tu cisternu, že jste potřebovali tu cisternu vodu? Třeba těch 8 kubíků. Jo, tak obecně zhruba polovina z těch našich zásahů jsou požáry. A jako odpovědět na to, kdy nám nestačilo 3,5 kubíku a potřebovali jsme víc vody, nedokážu odpovědět, protože na ten požár se vždycky sjede víc cistern, který se propojí dohromady a předávají si vodu, nebo se pak vozí voda kyvadlově, nebo se čerpá z nějakého místního zdroje. Takže takhle to nejde říct. Nikdy se nestalo, že by hasičům došla voda, to se prostě stát nesmí, až tak tam musí přijet další a další hasiči. Jasně. Takže o tom to není, jde o tom, kolik vlastně té vody máte na ten prvotní zásah. 8,5 kubíků je hodně vody, dejme tomu, že na požár vozidla spotřebujete půl kubíku jenom, když je to normální osobák, na požár domů spotřebujete klidně 50 kubíků. Jasně, to je. No, to je... Ale to už je ten princip, že to je vlastně jako nápis, že to dojde v okamžiku, kdy začínám hasit, dojíždějí další jednotky a mezi tím mě došla voda. To asi jako... To nejde, je to o tom, že vlastně tady ta cisterna má, je to ta SAS 30, takže to má silnější čerpadlo, což zase je požadovaný kvůli nějakému výtlaku do výšky a do dálky té vody, plus ta kapacita té vodní zásoby slouží k tomu vyrovnávání právě, když ty vozidla když ta voda vozí kyvadlově, tak se postaví dopředu ta velká cisterna, která udržuje tu jako zásobu, která postupně jde nahoru a dolů. Jasně. Jako nestalo se nikdy, že by došla voda,
Teda jednou se stalo, to bylo asi 4 roky zpátky, 5 let, když tenkrát byl na Velikonoce ten požár tady na Strání, na Moráni, tak tam krátkodobě docházela voda, ale těch cisteren tam bylo asi 15 a stejně docházela voda, jo. To je jako výjimečný stav dočasně, vždycky, když se natáhlo nový vedení. Jinak nedokážu na to lépe odpovědět. Ne, je to jako jednoduchá tady věc, jo. Říkáte dlouhý auto, možnost jako dlouhý auto 8 kubíků, kratší auto méně kubíků, velký auto špatná operabilita, řeknete, že se možná nedostanete na Saharu, nevím, a kratší auto asi operativní. Jako jestli vám z hasičského základního sboru řekli, kupte si tohle, nic jiného nekupujte, tak to jako chápu. Když by si řekl, ale my jsme to zkoušeli s koštětem na autě, tak říkám, no to jako snad ne, tohle, jo. Tak to je jako, je to 12 milionů, jako potřebujeme účelně to auto, tak jako, ono to je k úsměvu, ale není to k úsměvu, je to takový jako, je to o 12 milionech přeci jenom. Určitě, tak já bych opravil, na Saharu se dostaneme, ale je to jako složitý, jo, to my si jako hasiči, když to budu říkat, si vždycky nějak poradíme, nejhorší tak, že ty auta prostě se otlačejí, když budou hodně překážet, vždycky jde o to, co to je za typ zásahu. Tady to vozidlo nám bylo doporučené ZZS, není to jako povinnost, jo, ale bylo to jako doporučení, aby jsme zase vycházeli v těch požárních odplachových plánech. Samozřejmě HZS by nejvíce uvítalo, kdybychom disponovali 2 cisternama, jednou tou malou, prvozásahovou a druhou tou velkou. To jsme řekli, že to asi je jako mimo naše možnosti. A pokud jde o tu finanční stránku, tak ta cisterna menší s tou zásobou méně vody je dokonce dražší než tady ta. Jo, není to velký rozdíl, asi o 400 000 základů. Ne, je to pak účelnost té věci, co se nám tady, hele, kdybychom byli vlastně sobecký, tak jako to se spíš hodí nám tady v Lipčicích, než to se nám hodí tady pro jako nějaký širší okolí, aby jsme, samozřejmě vždycky tady jako ta, rozumím. Musíme, ale jo, já bych to jenom tohle, jestli teda tomu dneska dobře rozumím, tak my stejně hlasujeme tady o tom autě a už je rozhodnutá ta dotace tady pro to auto. Tak, to nemění. To nejde změnit, takže tím bychom se posunuli zase úplně mimo tu dotaci. Jako je to validní dotaz. Říkám, my jsme nad tím uvažovali, jak u nás v jednotce, tak jsme to pak právě konzultovali na VZS Roztoky, pod který územně spadáme, který to konzultovali s Kladnem, kde máme zase územní okres. A vlastně to doporučení bylo pro tady to vozidlo. Jo, my jsme ji zvažovali tu kratší, ale prostě i tím, že nám to doporučili, nám se tady hodí, píše, aby tady byla jako velká cisterna, kdyby něco, přeci jenom jsou tady velký baráky, včetně výškových budov, kde vlastně na ten prvotní zásah, a máme tady jenom jeden zdroj vody, pokud nepočítám Vltavu, tak je to hydrant pod Kameničkem, případně další zdroj vody je teda u skládky ta průmyslová vodárna. Když jdete kolem skládky, tak tam nalevo nebo napravo, na druhé straně skládky, tak tam se dá. Takže i z toho důvodu, aby tady byla prostě ta kapacita, tak nám bylo doporučeno tady to vozidlo. A nejbližší jsou jednotky teda Holubice, Nejbližší jednotky další jsou v Uhličkách, je nejbližší jednotka, Kozinec je malinko dál, pak asi Kralupy a Roztoky. Případně potom k nám můžou jet Středokluky, Horoměřice, asi to rozšiřuje. Třeba když to řeknu takhle, tak v požárních poplachových plánech má vždycky několik úrovní podle toho, jak velký ten problém je. 1 až 3 plus mimořádnej. Tak vlastně my máme náš rajon, jezdíme do Roztok, vlastně hnedka při každém požáru, jsme tam v jedničce, zhruba na úroveň dálnice na Kladno se pohybujeme a na druhou stranu jezdíme do Zákolán, do Otovic a máme i v tom mimořádném plánu i vlastně druhou stranu za řekou naproti. Teď, když jedete z Kralup jakoby na dálnici, tak ta první vesnice přes Chvatěruby, tak tam máme taky a pak ještě nějaká ta vesnička zatím, nebo nějaká ta osada. Jakoby, jo. Takže takhle se samozřejmě ty jednotky překryvají, aby ta byla vždycky jako zastupitelnost. Tak je tam Tomáš Vysí s dotazem. Já mám 2 otázky, jednu si zodpověděl, už to byla cena toho nového auta, o který jsem mluvil, a druhá byla, jestli existovala nějaká alternativa tady k tomu autu vzhledem k té dílce toho pořízení, těch 16 měsíců. Jo, jako, jak jsem říkal na začátku, tak alternativa je koupit to auto jenom za svý, tam potom si můžeme vybrat dodavatele podvozku jiného než Tatra a
ta rychlost toho dodání může být kratší, dejme tomu v řádu jednotek měsíců, ale samozřejmě pak se na to nedá čerpat ta dotace ani středočeská, ani ta z ministerstva vnitra. Dříve některé obce v okolí uspěly třeba v Iropu, tam prostě my jsme neuspěli. A nebo je varianta teda zkusit pořídit nějaký starší vozidlo, to dát na repas a vlastně postavit tam novou nástavbu a znova ho vybavit. A to jste teda říkali, že nechcete jít tohle tohle nechceme, my jsme jako nesehnali jako žádný rozum, taky jsme se koukali, co třeba tady to využili v Kozinci, kde pořizovali 2 vozidla, jedno právě z dotace, takže úplně nový, a druhý pořizovali, udělali ten repas. To vozidlo je vyšlo potom repasy a vlastně vybavení na 5 milionů a nějaký drobný, takže vlastně jako velmi podobný a samozřejmě bez dotace. A to druhé vozidlo pořizovali právě z toho Iropu, takže tam si pořídili Scanii místo Tatry a měli ji za 4 roku po té, co si to objednali. No. Tady my s tím nehneme, prostě takhle je ta rámcová smlouva a tady to vozidlo je daný. Takže tady jsou takové 3 možnosti a díky tomu, že jsme v té dotaci uspěli, tak vlastně jako jsme dál už po ničemu nepřemýšleli. Tak, Lukáš je tam, Kučera ještě. Jak jsi říkal vlastně už na výboru, to znamená, že když je to auto jako lepší, má větší doby mody, takže těch zásahů bude víc, že budete mít více výjezdů. Je to tak, očekáváme, a i z toho zase jsme dostali informaci, samozřejmě, že jakmile budeme mít takovouhle zásobu vody, tak častěji budeme jezdit na požáry lesů, polí a luk, okolí, kde vlastně tam je potřeba, protože většinou je to odlehlý, i když odlehlý může znamenat tady jako v Tursku, ale od toho vodního zdroje a přístup je tam pomalej, takže tam se prioritizují jednotky, které mají ty velký objemy vody, aby mohli prostě tam dodat hodně vody. Jo, tam většinou není potřeba takových zásahů velký počet hasičů, protože se většinou vozí přímo z vozidla a hasí, ale je tam potřeba hodně té vody. Proto si myslíme, že tam bude nějaký nárůst těch zásahů, protože tenhle rok třeba to nebylo tak strašný, ale minulý roky těch požárů polí a luk v okolí bylo docela hodně. No, to asi menší bude. Tak já jenom na závěr, ta zmínka o tom, že to auto je tedy delší a může mít nějaké manévrovací potíže, asi nejenom na Sahaře, na nový, tak možná i na starý, tak by možná stálo za to, abychom ty místa vytipovali a přidali ještě do jako nějakých těch špatných míst hlediska dopravní obslužnosti, který chceme zadat do té koncepce. Nicméně já si myslím, že ta kolize na Nový Sahaře jde skrz to parkoviště, vlastně to tam teďka musíte objíždět, takže můžeme minimálně v prvním kroku se pokusit najít nějaký třeba přeznačení, abyste jezdili rovně. Jo? To mě tak jako první napadá, ale samozřejmě uvidíme, jak to bude vycházet. Ono se to prostě jako, když je velký průšvih, tak stejně jako kdyby hořel na Sahaře, což letos hořel byt, naštěstí se to podařilo uhasit jako v zárodku, takže nedošlo k nejhoršímu, ale tak pak samozřejmě, když v tom baráku jsou lidi, tak se nekouká na to, že tam stojí nějaký auto a ta cisterna si to prostě otlačí i za cenu prostě nějakého poškození. Jenom ještě teda rád doplním, protože to jsem teďka neřekl, že samozřejmě teda máme v současné době ty 2 cisterny, tak určitě správná otázka je, co s nimi uděláme. Chceme se jich zbavit, nebo musíme se jich zbavit, aby se nám vůbec vešli do garáže, protože to zabere jeden a kousek místa, takže obou těch současných cistern chceme zbavit. Přičemž ten starší, což je Škoda Erko, nevím, kdo jste tady znalec, tak tam si myslíme, samozřejmě dá se darovat, prodat a něco takového. Co jsme koukali, tak samozřejmě jiné obce, které třeba uspěly minulý rok nebo předminulý rok, tak to se snaží prodávat tady ty vozidla. Tak teďka jsou na nabídce na bazarech hasičské techniky 3 kousky, pohybují se za cenu 10, 12 a 18 tisíc. Jo, takže myslím, že spíš to, bohužel to auto bude do šrotu, pokud si ho nebude chtít vzít nějaký sběratel a obáváme se, že nebude, protože těch aut už šlo teďka v posledních pár letech, tím jak ty dotace už je nějaký rok a ty jednotky to obnovují,
tu techniku, tak každý sběratel to má. Od těch 3,5 roku novější Liaska, tak tam většinou odhadní cena se pohybuje od nějakých 250, 260 do 350 tisíc. Za poslední 2 roky, co jsme koukali, tak se to nikomu nepodařilo žádný obci prodat za odhadní cenu, že to prodávají dole. Většinou jsou prodejní ceny pod 200 tisíc, 120, 150, 180, podle toho, jakým je stavu a jak je udržovaná a co je k tomu případně přidaný. Takže otázka, jestli až to přijde na řadu, což teda bude až ve chvíli 16 měsíců, jak se k tomu postavíme a víte, jaký na finančním výboru vlastně přišel s tím návrhem, jestli to vozidlo nedarovat na Ukrajinu, než to zkoušet za v vozovkách pár drobných prodávat. Já jsem teda zjišťoval ty možnosti, byl jsem ve styku s 2 organizacemi, Neuhnutí a Team for Ukraine, který vozí techniku a primárně auta na Ukrajinu. Oni samozřejmě řeknou, že za 16 měsíců nikdo neví, co bude, takže je to velmi předběžný. Řekli, že potenciálně ten zájem by byl, záleží samozřejmě, jakým by to bylo stavu a až budou mít pak přesné velikosti, jak by to tam dopravili, protože jet tam po vlastní ose by bylo sice velký dobrodružství, ale asi dost náročný a museli druhý auto plný náhradních dílů, takže je to o tom dát to na železnici, tam je to samozřejmě, to potřebuje vlastní vagon, protože na ten auto vlak se to nevejde, a nebo to, jestli pak vlastně někdo zaplatí tu dopravu a tak. No. Takže je to určitě varianta, můžeme to zvážit, ale na to máme ještě minimálně rok, než tady o tom případně budeme rozhodovat. Já jsem se hlásil do té diskuze, no. jestli si to něco zjišťoval nebo nezjišťoval, jsem to řekl, že chápu, že samozřejmě pak to bude aktuální prostě těch 16 měsíců, že... Radši chtějí osobáky, no. Bylo by nejlepší, kdyby za 16 měsíců nechci už nic. Určitě. Když to bylo všechno vyřešení. Tak, nikdo další se nehlásí? Tak, tím pádem přistoupíme k hlasování. Přečtu usnesení, které je k tomuto bodu poměrně dlouhé, protože musí obsahovat všechny náležitosti, které jsou potřeba právě pro potom schválení té dotace. Takže čtu. Zastupitelstvo města souhlasí s pořízením nového cisternového vozidla CAS 30 Tatra T815 6x6 pro JSDH Lipčice nad Vltavou za cenu 10 997 994 korun 92 haléřů, včetně DPH. Schvaluje kupní smlouvu na nákup nového cisternového vozidla CAS 30 Tatra T815 6x6 s dodavatelem THT Polička SRO Starohradská 316 572 01 Polička IČ 46 508 147 a schvaluje kofinancování nákupu CAS ve výši do 6 milionů korun včetně DPH. Pověřuje starostku podpisem kupní smlouvy a zajištěním další administrace akce. Prosím, hlasujte. Proč to nechceš to bojkotu. Já mám taky trochu pochybnosti. Máte červené furt. Můžu se zeptat, co tam dáváte, já to když tak budu. Červené. Děkuji. Tak, děkuji. Návrh byl přijat všemi přítomnými hlasy. Tímto máme základní program jednání u konce. Přistupujeme tedy k bodu různé, který máme zařazen pravidelně na závěr každého jednání zastupitelstva města. Takže nejprve dávám slovo zastupitelům, jestli mají něco do bodu různé. Pokud ne, tak se táži přítomné veřejnosti, jestli se někdo chce. Já bych měla dvě prosby a jeden dotaz. Udělali nám teda na nádraží krásnou dlažbu, ano, ale co je vchod do podchodu
když přijedete od Prahy, tak tam prší střechou. Takže na těch schodech, když prší, je mokro. Tak jestli by to šlo nějak... Je to nahlášení, jsme to zjistili v podstatě v zápětí, co se opravila ta dlažba, tak vlastně ty jsme to říkala, Terezo, že tam někudy zatýká, takže mají to na správě železnic nahlášené, vědí o tom, prostě zjišťují to, kudy to jde, je to zřejmě nějakým tím makrolonem, to tam někde teče, musí to opravdu vědí o tom. No, tak bych ještě se chtěla zeptat, nebo dát takový jako podnět. Tady jezdí děti ze školy autobusem. Přes den jezdí velký autobusy a odpoledne ve 2:45, ve 3:45, někdy i ve 2:45, směr teda Tursko, Holubice, jezdí malý autobus. No a když tam stojí třeba 20 dětí, tak 10 jich nastoupí, autobus je plný a autobus zavře a ostatní tady zůstanou a čekají další hodinu. Teď se to stalo po 2 úterky zpětně. Asi teda zjistíme, jakým algoritmem se rozdělují ty autobusy, fakt tohle to nevím, musíme se na to na IDSK zeptat, jestli je to, jestli třeba nějaký ten velký porucha, anebo jestli to nastavený na harmonogramu, že v některý časy jezdí ty menší, to vám teďka nezodpovím, ale zjistíme to. Jo, dobře. A pak jsem se ještě chtěla zeptat, jak to vypadá s tou architektonickou studií na to zdravotnické zařízení. Že já teda pracuji v zubní ordinaci a k nám teda byli pořád Lipčický. Obyvatelé nebo klienti, jako my je teda odmítáme, protože máme plný stav. Tak jako jestli to nějak postoupilo? Ano, studie na nové ordinace, které se mají přesunout do objektu Ludvíka, jsou hotové, bude se dělat teď projektová dokumentace, vybírat zhotovitel a až se přesune ta dětská ordinace do tohoto objektu, tak zubní ordinace by se paralelně připravila v té současné ordinaci pediatrie. Já nevím teda, co jim máme říkat, tam jsem říkala, že se obrátí na nás, že my je teda odmítáme, jako. Tak jestli nějak pokročí, protože to už je 2 roky, že? 5 let je, co tady skončil zubní lékař. Samozřejmě ani to, že se zřídí zubní ordinace, nebo ta bude připravená ta ambulance, není zárukou toho, že se podaří sehnat toho lékaře. Samozřejmě to je jako další krok. Víme o tom, že i to musíme řešit paralelně nebo v podstatě předstihu s tím, abychom toho stomatologa zajistili. Já bych tomu jenom dodal, že my jsme jako bývalí vedení vlastně už připravovali ordinace tady nad potravinami, současné vedení města, ten projekt ukončilo, takže se to odsunulo zase o x let prostě dozadu a už si věřím tomu, že ty ordinace tady mohly fungovat, v dnešní době už mohly běžet a bohužel prostě v městě nemáme. Já na to musím reagovat, ten projekt těch lékařských ordinací zde na náměstí jsme zastavili z toho důvodu, že budovat lékařské ordinace v patře se nám nezdálo opravdu účelné a místo toho rušit 2 městské byty na náměstí. To je samozřejmě věc názoru, jak se to dá prostě řešit, ale jenom říkám, že my jsme to prostě se snažili vyřešit tímhle tím způsobem, ten projekt byl připravený, jestli se nepletu, tak byl ve vysokém stavu rozpracovanosti. Nenechal jste mě domluvit. Nenechal. Dík. A zvolili jsme ten objekt Ludvíka i z toho důvodu, že je tam dostatečně velká plocha na parkování aut, to znamená, že když někdo přijede, tak tam to auto zastaví, když to na náměstí nezastaví. A měla tam být gynekologie a stomatologie na náměstí a maminka s kočárkem asi těžko nechá ten kočárek dole ve dvoře. Takže bylo to, ta volba vlastně byla z tohoto důvodu. Tak. Tak, ještě nějaký dotaz? Nevím, jestli tam jsem nebo nejsem v té filmě. Jestli mohu, Svoboda pod kamíčkem. Víte, o co jde? Já připomenu ty nešťastný Agáty po tom obvodě. Paní místostarostka tam byla, já jsem si to fotil, tak, aby se na to nezapomnělo, protože při silnějším větru vytrhneme hrůzou, aby nám to nezdemolovalo chalupu, nebo případně zdraví. Jo. Takže paní Tereza nás to má pod palcem a doufám, že si na to nezapomenete všechno. A děkuji za vstřícnost. Nezapomene se na to, teď akorát začala ta sezóna, kdy se můžou kácet stromy a v novém roce bude mít
Jo, jasně. řemeslník nebo Jasně. spolupracovník, který nám ty stromy, to kácení stromů zajišťuje, tak na to bude mít čas. Takže během letošní zimy tam uděláme probírku podél toho vašeho plotu. Počítáme s tím. Těch policajtů potom ještě to jde dál, jo, to nám jde o to pochopit, to je u nás, ale on třeba celý strom není potřeba kácet, ale třeba navrhuju, já jsem like, vůči vám. Třeba zkrátit natolik, aby když ten kmen náhodou spadne, aby teda nezasáhl to naši nemovitost. Počítáme s tím, pane Svobodo, že to tam uděláme. Spadne, no, ale aby nedosáhl až tam prostě. Vy si určitě poradíte odborník, takže já říkám, já jsem like, ale já to vidím z hlediska zase jinýho. Vezmeme tam pár stromů odborně u země. Vaše věc, ale říkám, když je vítr, tak vždycky feneme hruzou. Teď to nemá listí, takže teď to projde ten vítr, že jo, ale prostě vždycky se modlíme Pánu Bohu, nebo ke straně a vládě, aby teda nebyl průšvih. Děkuji. Tak, děkuji. Pan Penížek je ve frontě. Já jsem byl ve frontě k předchozímu bodu, když jste mi nedal slovo. Protože jste mě nenechal domluvit. Já jsem vás nechal potom domluvit, pak jsem se přihlásil, vy jste začal další bod. Já už nebudu v Tak, si to řekneme, když to někde pokračuje. Tak, ještě někdo? Ne? Tak, děkuji, že jste si udělali tedy čas na dnešní mimořádné jednání. Děkuji, že se nám podařilo teda se dohodnout na koupi toho nového auta. A přeji vám hezký večer a ukončuji dnešní jednání. Děkuji.